Vážené dámy a páni, zaujmite prosím svoje miesta, o 5 minút začíname. Toto video nie je vhodné pre maloletého diváka. Ahoj kamarádi, všetky zdravím. Dneska také kraťunkem video. Já vám ukážu, pořídil jsem si takový přídavný externí mikrofon do přilby, jelikož jsem měl většině problémy s mikrofonama. Někdy šel slyšet zvuk motoru, někdy když jsem zavřel přilbu, tak jsem nebyl slyšet, když jsem otevřel, tak jsem byl slyšet, jo. Některé byly moc citlivé, jo, že až chraptěli, chrčeli prostě a nevěděl jsem, jo, já jsem řešil levnější varianty z Číny, jo. Takže ty mikrofony staly 50, 30, 20, 80, 112 korun, jo, takové prostě obyčejné, jo. Tady ty mikrofony, já jsem si tady k tomu dával takové pozlacené potom konektory, čili jak jsem to upravoval, buď měli tady tu houbičku, nebo tady toho, tu chlupaticu měli, jo. Furt jsem řešil mikrofon. A teď, když jsem měl tady ten v přilbě, tak mě prostě lechtal, šimral, jo, a bylo to nepříjemné. Kolikrát jsem to i stahoval, když jsem to stáhl, tak zase nebylo nic slyšet, zase bylo tlumené, dával jsem to za přilbu, za ten tapecírum jsem to dával, taky nepomohlo. No a až jsem koukal na jedno video, samozřejmě i na YouTube, no a kluk to vyřešil, pořídil si tohleto, tady ten mikrofonek, je to SmartLav Plus, jo, Rode, nějaká firma Made in Australia prý údajně, no a zkoušel to, dával to konkrétně do přilby, testoval to a říkal, že zatím nejlepší na světě, že to tlumí zvuk, všecko jako tlumí to, tak vítr to tlumí, že to umí pracovat, dokonce jde nainstalovat nějaká mobilní aplikace, já jsem si ji nainstaloval, ale asi nebudu potřebovat, tam si můžete nastavovat frekvence nějaké, hloubku, sílu, basy, výšky, nevím, moc do toho vrtat nebudu, musel jsem k tomu dokopit tady tu redukci, ale testoval jsem, mám ještě jednu redukci z Číny a taky funguje, mám myslím 3 redukce, ale vypozoroval jsem, že každá redukce má jiný zvuk, jo. Přes to Origo dobrý, přes ten jeden takový delší, jsem měl takové delší prodloužení, já to tu nemám, tak tam byl zvuk trošku kdyby takový slabší, ale byl. A pak mám ještě jednu těž takovou kratší redukci a tam byl zase dobrý zvuk, jo. Takže zkoušel jsem toho víc, říkám, tady těch mikrofonů já jsem už vystřídal, no nevím. Ale což mě zaujalo, ukážu vám, jaké to je malinké, to je takový malý hrášek. Je to zajímavé, já jsem potom už googlil i více videa na YouTube, co to lidi měli tady připle na klopách a chodili a kolem jezdili autobusy na kladěky a mluvili, jak to prostě umí pracovat s tím hlukem, v okolním hlukem. Takže ještě uděláme video z přilby, bude se dát vidět, ale teď vám ukážu, jak je to malinké. Já už to mám v přilbě, nevím jestli to vidět, to je tady ten prcek, tady ten hrašek malý. Tady toto, jo. Pojďte se oproti tady tomu, jak je to bylo velké. Nevím, jestli to bude vidět. Jo, a to je tady ten prcek malý. Zkoušel jsem ho dávat tady blíž, interkomu, ale to je moc citlivé. Tak jsem to tady dal trošku dozadu. A prostě funguje to. Ještě budu zhánět jinou redukci, protože já mám tady takovou tu krátkou, to je ta neoriginální a tady odtud už jde mikrofon dolů. Jo, už jde mikrofon dolů, takže já tady dám media mod a jenom zapichnu konektor.
Takže jsem to vyřešil tady tím, prý nejlepší na světě, no uvidíme. Uvidíme, vzal jsem to na zkoušku a zatím, co jsem to testoval doma, uvidíme za jízdy. Já ještě přihodím video z jízdy, počkám, až vyleze slunko a půjdeme to tady otestovat, pojedu se projet. Takže tyhle nechávám jako na hradně, jako kdyby něco se stalo. Já jsem si předělal, vidíte, konektory jsem si předělal, jo, na takové lepší, ale nevím, ty mikrofony stíhali, nestíhali, jako jeden uměl to, druhý neuměl to, prostě neskloubil jsem to. A tohle to funguje. Jo, to je prostě, vám to ukázal, víc, já už to mám sice namontované. Jaký to je malý hrášek. No. Takže nic, takže jdeme zkoušet, jdeme startovat motorku, jdeme zkoušet. Tak lidičky, já testuju nový externí mikrofon od firmy Rode. Jo, co jsem si pořídil, takže jsem zvědavý, jestli už konečně bude lepší ten zvuk. Jak jste mohli vidět, je to malinká pecka. Je to opravdu malé. Je to jak pistacia oříšek, malilínke. Takže jsem zvědavý. Jdeme testovat otevřenou přilbu, zavřenou a jde se tralal. Dneska máme čtvrtek. Je nádherné počasí. Je to prostě paráda, jo. Doufám, že nám pondělí, Velikonoce, že nám vyjdou. Protože hlasí fakt teploty a údajně mají přijet na návštěvu i ti, co neměli přijet. Takže teď mám otevřenou přilbu. A zadní kufr mám otevřený. Takže teď to testuju. Jedu pomaličku 33 a melu cipoviny, jelikož testuju mikrofon. A nebudete věřit, v čem jedu. Jedu v tenkých teplačkách, moc se mi nechtělo převlíkat. Tady musíme přebrzdit, nebo domobrana koordinuje přechod. Tady chodí děti do školy, dostali placačky. Tak a jedeme. Tak a teď mám zavřenou přilbu, jo, tak jsem zvědavý. Jinak ještě co jsem zapomněl, jo, budu si posouvat hodinky dopředu, jelikož v nedělu se posouvá zase čas. Takže, aby jsme nezaspali, anebo nepřijeli moc brzo, myslím o hodinu dopředu bych kecal, takže já si to nastavím už tady na motorce a i tady ty malilinké hodinky, co mám, ty analogové, a uvidíme, jo. Takže tady já nevyvinu velikou rychlost, protože jedu vesnici, takže mě se na mimo obec se mi nechce. Jinak bych to rozhulakal, ale uvidíme, jaký bude zvuk. Jak říkám, já více jezdím s otevřeným plexi, po otevřenou přilbou, takže uvidíme. No a teď pofukuje, takže zkusím otevřít. Tak, teď jsem otevřel. A melu pořád si povinný, bo já už nevím, co mám mlet, no tož melu, protože testuju mikrofon. Takže kde jsem to skončil, jo? Tento týden mám dovolenou, Andra má taky dovolenou a naproti nám jede rikša indická. A chceme jít na výlet ještě, já nevím, patek máme zase akci velkou, máme hledačskou akci. Jdeme hledat, co to je. Jdeme s detektorama, no v sobotu nevím, v nedělu už taky nevím, no a pondělí máme výšku Velikonoce, no. Já jsem myslel, kdyby bylo zima nebo škaredé počasí, že bychom se setkali normálně, že bychom přijeli na místo autama, ale jelikož hlasí 22 a někdy aj víc, takže partia chce jet na motocyklách, ty co mají motocykle, dojdu na motocyklách. No, takže zase si dáme nějakou dietní stravu gurmánskou, takže
uvidíme, kdo si co si co udělá. Já v každém případě objednávám kousek buchty od Marcela, to mi stačí. No, takže pořád testuju. Testuju mikrofon a ty to nemáčkej, počkáš, přejedu, ne? Co to mačkaš? Magdaleno. No. Dobrá. Opravdu jsem zvědavý, no jedu 48, 49, 50 jedu a jsem zvědavý, jak to bude stíhat mikrofon. Mám tam původní Molitan, nic jsem tam nepřidával, nic jsem neobaloval. Nevím, doufám, že vodě by to nemělo vadit, protože to je samozřejmě schované, kdyby pršel, zaklapnu plexi, jo. Ale fakt testu, jo, jedu v teplakách tenkých, to je paráda. No jestli bude v pondělí ještě víc, tak jdu normálně v plavkách, bo Lucia, co si psala, že má nové plavky, to jde v plavkách. No tak jsem zvědavý. Ale to si musíme počkat. Dobře, tady skrencáme a jedu zpátky, nechci je daleko. Konec si s Androu ještě nikde nepojedeme autem na výlet. Tenerku si dotankuju až pondělí, nebo uvidíme, jestli ještě někde nehrknem. Takže tady se otočíme. Nede nic. Nic. Tak a jedeme zpátky. Máme 8 hodin bude a máme 15 stupňů, tralala. Tak to je paráda. Já mám strašně rád motorku, já si to tak někdy užívám, mě to baví, mě to, i když někdy jsem mokrý nebo zmrzlý. Jo, prostě je to relax a jak chytnete fakt špica po časy, tak na tom jsou pěkné výlety, jako, jo. Je pravda, že už jsem trochu vyježděný, že když si jsme s Andreou, já tomu říkám, tahali více, jsme do roka nalijeli 20 000 km, ale teď jako už to nehrotíme. Teď tak jenom pijanko, spíš bych chtěl protahovat teď Bruna, to už dlouho synek byl archivovány, jelikož mám uniformu, tak už můžu dělat ratata někdy rychleji. No ale to počasíčko šilená, dívejte, bez rukavic jdu, normálně bez rukavic. Uvidíme, kolik lidí, dal jsem vědět lidem, co se tak známe, já jsem to oficiálně na Google nedával. Kdo by měl zájem, chtěl se přihlásit, mohl třeba napsat, že jestli by nemohl se přijet podívat, nebo se za náma jakože frknout. Ale ne, nedával jsem nikomu, jenom tak známému, co byli známi, tak jsem jim napsal. A kdo by chtěl, se mohl napsat na YouTube, tam napsat, že takže nebyl by problém, ale já to říkám, budeme v takým rodinným kruhu. Ale nevymyslel jsem to já, vymyslela to i boja, jestli bychom na Velikonoce neudělali zase nějaké takovou výšku, jako jo. No ale já jsem to trošku potom jsem to trošku rozjel jinak, bo jsem napsal známým, no, že jestli nechcete jet, už teda jedeme, tak proč by měli být jiní doma a my jet, jo. Jako někdo může, nemůže, někdo pracuje, nepracuje, no uvidíme, co spravíme a co pojíme. Boha, já budu zase nafukli. Já už teď prakticky držím pust, ráno jsem měl sice 8 ještě vajec, ale tímto bych to měl uzavřít a čekám na pondělí. Asta kuťa fája, butany, všecko je naplněné. Takže tralala, no a já jdu pomaličku, no není to fajné. Teď mám zavřené plexi. Tak jsem zvědavý, jaký bude zvuk. Jde se tralala. Dobře, tímto bych to ukončil. Já na PC zkontroluji, jaký je zvuk. Samozřejmě to bude, hodím to do videa. A kdo by chtěl, může třeba vyzkoušet. Říkám, slezu z motorky, dám to do PC a řeknu, že strašné, jo. Ale nevím, dal jsem na toho kluka, říkal, že prý nejlepší na světě, tak uvidíme. Takže uvidíme, co to je za firmu Rode. Tak zatím. Tak já už jsem si nastavil čas dopředu, ono je po našemu by mělo být 8 hodin, já už jsem dal 9, takže uvidíme, kolik je 8.51. 53, tak já si to ještě nastavím. Tak dáme clock. 8.51.
Tak. 50. Počkejte, kolik je? 53. 53, OK. Je to tam, tralala. Ještě nastavím tudy ty. Ještě vám ukážu, jak jsem si upravil držaček na dálkový ovladač k tomu gimbalu. Jo, já jsem tam měl to vajíčko vodorovně, měl jsem takový, jak kdyby taký boxík, ale bylo to špatné a hlavně nemohl jsem to, špatně se to mačkalo, až Mírek z Tisku takovou vychytávku nalepil tam gumové špuntíky, ale já jsem si je vysek. Dívejte, tohle udělal jeho kluk na 3D tiskárně, takový boxík, jo. Všechno je 3M-kou nalepené, já jsem si to akurát z plastu vytvaroval. Tady musím to vypnout. Tady to zasunu. Můžu to ještě někde pověsit, ale koukejte, tady mám ty gumičky. Jsem si vysek gumy, normálně sekundě gelovku čup. Takže už můžu v rukavicách si udělat nějakou funkci a o nic se nestarám. Tak jsem musel hrubou rukavicou, byl problém, jsem vždycky zmačkal a všechno jsem mačkal. Jo, a teď fakt je to vystoupej, tak se dotknu a funguje to. Jo. Tak já jsem si to nějak udělal. No, takže mám všecko pod palcem, tohle funguje. Jinak ti, co si to koupíte, dávejte bacha, nejde to na motorku, to já už jsem to snad 10x spravoval, kitoval, tmeloval, lepil, vystužoval, jo, vidíte i toto všecko, to praskalo, trhalo, ale měl jsem to na té větrné straně, takže odpor vzduchu a strašný tlak byl na to. Teď jsem to schoval, dalo by se říct trošku za kapotáž, ono to nevadí, protože to zabírá i plexi. A jinak, kdo máte tady ten dálkový ovladač, já už jsem to ukazoval, je problém, není na to žádný držák, jo, je na to pouze, jo, máte to na ruku. Já jsem googlil prostě na tenhle dálkový ovladač, není držák, tak jsem to vymyslel jednoduše, zrobil jsem nerezu tohleto, nevím, jestli to jde vidět, jo, takovou vidličku a já to právě tady to tak zasunu, jo, zasunu to, nacvaknu a mám to v místě, kde to nezavazí, je to viditelné, všechno můžu ovládat, menu, fotit, cvakat, cokoliv, jo. Takže mám to po ruce. Nevím, jestli někdo už nagooglil někde, ale prostě mi se to nepodařilo. Jo, tohle je originál GoPro ovladač, jinak už se dělají i repliky, které jsou levnější a taky fungují. Takže tahle, tak nějak jsem to vyřešil a funguje to. Prostě to cvaknu a mám to teď jak v letadle. Jo. Takhle super. Můžu si ovládat gimbal. Já jsem si to dal ještě takové lanko jsem si dal, bo nevěřím tomu, jo, bojím se, že to může někdy odletět, jo, takže aby se to točilo, aby to nezavazelo, tak jsem to tady prostrčil jsem to lankem, to se dám na zrcátko a kdyby nedej bože se tady ten gimbal ulomil, to se natáhne a chytne to tu kameru a zůstane v té kleci, jo, a spadlo by to, jo, nedej bože, kdyby náhodou, tak radši jsem to dal na lanko, radši si to pojistěte, kdo jezdíváte, protože by to mohlo někoho zranit, udělat škodu a tralala, ono to není na motorku, jo, je to jenom na klasické stativy, na sledování, ale není to na motocykl, na otřesy, na rychlost, na vítr a ještě si vemte, když dáte kameru a ona je těžká. Jak říkám, mám ještě jeden. Jo, jinak tohle, když ztratíte, tak končíte. Já jsem psal přímo na firmu Telesin, jednu jsem ztratil v Rakousku, mi to odpadlo, to jsem měl ještě blbě uchycené. To jsem měl jenom tady suchý zip, jo, a tak suchý zip, no ale ztratil jsem to, neměl jsem to zajištěné ani tady tím poutkem, prostě jsem to ztratil. Psal jsem na firmu Telesin, ty lidi ani z toho zákaznického servisu prostě neodpověděli, nechápu to. Tak kamarád Čičo, a tehda rozbil nebo ztratil, tak mi dal vajíčko, no ale já jsem mezi tím už klikl z Číny a objednal jsem celý gimbal i s tím vajíčkem, který mám takový na čistou práci, říkám jenom na stativ nebo na stůl někde, který nepoužívám na motorce, jenom si ho někde položím a prostě sleduje a točí. Jo. Tenhle mám takový, dalo by se říct už na rozbití, víte, to je kitovaté, tmelené, ze spodu to je všecko vystužené, tam je epoxy všude nalitý, jo. Jo. Takže tak. Dobrá, takže já jdu zkusit zvuk z kamery a jde se tralala. V pondělí akce Barbarossa.
No, vidíte, tak to mám a mačkám. Tohle se povedlo. Jo, funguje. Funguje to, může se to točit. Po někteří to dávají na tohleto, na ty vidličky tu ze spodu, ale to se vám hryzne a končíte. Logické, ne? Jde se tralala, bože, baterka mi dochází 15%. Dobrá, já jdu na počítač, vypínám. Já jdu na počítač a jdu zkusit ten zvuk toho mikrofonu. Snad už to bude poslední mikrofon, bo opravdu nebyl levný. Jde se tralala.